Knock. Can I climb? Tak to může volávat. Kam ten druhý se? Šiš. Nahytaj, jdu mě pomoc! Já nemůžu, žij! Pošel jo, na boxu! No ty chcípneš, ty smažko! Chcípnu, no! Já chci kill! Nice! Mě vběl do držky prostě ten druhej, kamo, objem toho, co fajtím. Já jsem ho podkopal harpu, no! Ty k***o, kamo, jsem nechal jedno! On spadl ten týpek, ale ty jsi byl furt nahoře, vole! Já jsem si loutec, vole. Co by co cla ta lama? Big shield někde? Ne, nepravděpodobně. Já budu ten minigun, vole. Je úplně odsadek, ničemu není. Kam mám si vzít charge, kam pozadnou pumpu, já nevím, vole, co je lepší. To je bojí, je tak voda stejně. Já si můžu udělat, hej, nemáš ty fialové kostky? Mám. Kolik? Dropně. 8. Dropni, a já potřebuji 50 a můžu si ho udělat mytický, vole. Kamo, je to úplně bot, že my jsme ho hráli. Ale mám free místo, vole, tak... Kamo, je to fakt úplně bo... je to fakt úplně h***nu. No ale já mám free místa dvě. No já vím, ale to tak h***, věď to. Ale já mám dvě free místa. Dobře, nesem ješko. Kamo, kolik už mám těch kapiček duhových, vole. Typ legit, Epic Games, jsme vyslyšeli Yukiho s tím, s Matnizem. Je tady běh navíc. Tak jsem přidali reboot, no. Teď už to risky nebude jak vod, jako když tady reboot, no, ale jako pořád to bude. Oni se nevím, že je prvě hovnout. No jako je, no, ale aspoň si můžeš resnout, p***a. Předtím jsi musel chodit, vel, někam do risy. Charge je good, nevím, no. Jsou snipy, jako jsou, vole, ale asi jenom z automatu. Máme strašně far zónu. Nebo jsou hary, já mám, ček, máme dva pedy, vole. Kolik máš pedů? No tak ty máš dva a jeden. Mám jeden, vole, no. Jo, ty spednu přesi. Tak pojď, pedujem. Hůř se ani letět už nemohlo, vole. Hej, Kylian Mbappé, ale jo, no Messi lete. Super, vole. Tak to je free, je hitnem a začnou insta simulovat. Dělej, vole. Ještě? No. No tak jo, no. Máš to tak rád? Ty vole, máme FPS dropy, co si smíje. Ale jako nikoho nevidím. Jsi doleva spíš, ne? Jo, tady. To je vola. Jsou tam, u toho baráku jo. Se postavilo. A jo, slyším nějaký brikula. Kamo, ale ten minigun, když se roztočí na max, tak je docela broken, kamo. Ne, není, je úplně vlastně. Tak to není dobrý. Já jsem s ním dával lamo a to střílelo jak Grychlax. Pravý žara. Ten mytický podle mě, že musí rozjít, vola. Tady leží spás a skar jen tak. Kde jsou? Crackle, knock. Kamu, hop, bacha. Ber skar, jdem na p***. Spreju. Au, zada. 80. Vyhýláš ten nebo? No, já nemám volat. Nevím biga, pasím mi biga. Paka, editu. No, edituji vola. Oni mají taky tu bazuku, kámo. Mě? Dostal zas, no on měl tu bazuku vlastně. Kde? A tam. No tak to needituji hlavně vola. Fight, 2, 40, legit na hit. Ano, díká. To si děláš, kámo. Znova 20, fight, kámo. Díkáme ti. Zajímavé, na hit, ale já nemůžu, vyhle, to je na hit, musíš zjevat. Za level 25. Taky, vole, já vím,
Já, vole, já se tam nemůžu vrátit, nemůžu. Ne, já to nebudu. To bude po dvou, ty k***a. Tebu, mám tady dítky. Mí vzal 25 braidů, bracho. A musíte udělat ještě 7 lidí, abych tady to měl. My tady někde máme 5, ne? Kde? Mě zničili. Kámo, ten minigun je reálně broken. Ale on hlavně vůbec nejde slyšet. Bacha, ten jeden má snipu, vole. A tak oba. 49 ding. 27. Nevím, já udělám takhle na dálku. Uděláš na blízko. Please, zase jsem vyhrál ten fight. Hej, spravuj, spravuj já. On dostal zpátky, no ale no. Když ho to nevadí. 35. Kámo. No, white, ten druhý white. A mrtvý, jak to je druhý? 27 white dostal, to je pokud dole tady. 20. Kreklej. To je debil. Messi! Fuck, kde jsi mi jenom Messi? Hej, máš kostky? Jo. Drp, no. To má zajímavé. Kuba! Mbappé! Kámo, to je, nevím, do EA 3 se to vyplatí hrát, podle mě. To nejde slyšet a to dá to totální bomby. Máš tady modrou čáčku, vem si ji. Však mám spas, ty k***a. A? Taký kostky tyhle. No. Kámo, nemáš dvě kostičky. Já nemám, vole. Proč ne? Mám tady šrouby, these nuts. Co to dělá? Můžu se toho dynamitický ten minigun, vole. Ne, na zlatý, vole. Ne, já už mám zlatý. O! 25. 24, 23. Ještě poletí na někdo, kdo ho sprayoval. Kámo, ale proč je tady prdel, vole, mi drpo FPSka, vole, napadá. Počkej, teď poletí ten, kdo sprayoval, vole. No, to je možný, vole, klidně. Už letí, jo, letí! To druhýho! No to nestíhám ani jednoho. Kam letí? Ne, bacha. On má snipu možná, nevím, co drží. 60 dostal? Je v keři, pojď hodně, to je free. Jsou v tom keři, idioti. No, kreklej. No, pojď ty k***o. Zlatá čárčka. Beru. Chceš spas? Jo. Vezmu na té videjko čárčku. Kámo, oni neměli kostičky, ne, já chci mým. Kámo, já ti říkám, že z toho nejde mít. Kámo, vidím to tady. Bílý na černým. A to je buk, vole. Kámo, není to... A jo, je to buk. Fak? Já jsi to vymyslel. Je to buk, nebo ne? Je, vole. Nebo já nevím. Ono to tam... Nebo já nevím, vole. Neřeš, vole. Dělám si, vole, tohle scarf jen tak. Přemůžu, vole. Přesný duo. Není, no, jde imagine, to? Imagine hrát tlumený ten, vole. S Augustem můžeš udělat, ale to se plně vyplatí. A šikauk je dobrá zbraň, vole, na ty staklý hry třeba. Nevím, jako není Aug špatný, ale mě na to, že když s ním zamířím, tak mám 5x větší DPI, vole. Tak kde je někdo, ale? Jo, tady v tý kouni budou, no co? Ne, nechci je tam! No už by tam byli, vole, to myslím. Nemáš pet? No. Jo, to je mě! Rozjíždím party. Kámo, na... Počkej, on leze dovnitř, vole. Počkej, já to rozjíždím. Aha, tam není ten kanistr, nic. Jedu. Bacha, on ride MPK, jak najednáj. Kámo, jak to je to? Běž sama pryč. Vyhýluň mě. Také mě. Páže, bylo větším možná. Nejsme v zóně! Ježiš, to se seká. Já držím high, pojď nahoru. Pojď nahoru, já to. Já mám high, pojď. Normálně, pojď.
Dobrý, jeden je rozdělaný na s***. 25 minus. Dobrý, ten druhý je na hit, druhý je na hit. Mám ho. Máš to Jordana? Ne, to druhý je právě. No tak ten Jordan byl na hit, vole. Jaká s***. Ten minigun je broken, jak s***, kama.